Tak já si to pamatuju velmi dobře, protože jsme byli s rodinou na návštěvě jiné rodiny a probíhala tam venkovská zabíjačka. A jeli jsme domů a už jsem slyšela zprávy o tom, co se v Praze děje. A protože jsem se v různých, dá se říct, i společenských aktivitách pohybovala i před listopadem 89, a to dokonce dá se to nazvat i disidentským způsobem, tak jsem měla k dispozici mnohé adresy. A tak jsem se vydala okamžitě do bydlišť těch lidí a mohu říci, že jsem se dostala přímo 18. už listopadu domů k panu Švrdíkovi, což je známý novinář v našem kraji. I ten tehdy byl zavřen na 8.40 hodin. Přesto jsme navázali kontakt a dá se říci, že jsem se stala také člověkem, který způsobem organizoval občanské fórum v našem městě.